Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Že mě, že mě borec jako zastřelí nebo jako olovem, ale na fast foodu si nikde nedám hamburger. Ale usnul jsem, jak jsem jel, jak jsem narazil do kamionu před sebou. Každý má něco, vždycky mě z toho něco jako naštuje. nejvíc tak to byl ten první s, s Vemolou. No. Tam jsem vlastně nevěděl, jak se k tomu postavit. Moc jsem si to jako asi pustil k tělu. Odmítám sdílet fotky svojí dcery s ciz, lidem. Dám tam něco, nějaký společný okamžik, kde, kde, není jako vidět. Fightcast. Vítám diváky na YouTube u dalšího dílu Fightcastu One. Mým dnešním hostem je Patrick Kincel. Fightcast. Partnery Fightcastu One jsou eSport.cz, Ahify a Fortuna. Fightcast. Ahoj Patriku. Ahoj Ondřej. Jsem rád, že jsi dorazil do Fightcastu. A začnu hned něčím, co v poslední době zaznamenali lidi asi hodně a to byl váš trash talk s Pirátem Krištofičem, kde bych řekl, že pak byl on hodně aktivní poměrně, dokonce udělal takový výčet jako v úzovkách tvých hříchů. Tak prvé se zeptám, a jestli se tě ten jeho slovník nebo to, co říkal, nějak dotklo, nebo už ne, nebo to na tebe nemá vliv? Tak nějak jako byly tam takové osobní věci, vytažený, já nevím, deset let zpátky, nevím, kolik. Už jsem to někde zmiňoval, přišlo mi to jako nízký, takový ubohý, ale tak samozřejmě něco, něco jsem si z toho a ten zápas je pro mě o to víc jako osobnější. Hmm. Mimochodem, mně to připadalo, že mu skoro dělal někdo na tebe rešerše, protože to bylo takové, a teď začal vybenovávat. Jako a víc je... než na ten threshold by se měl soustředit na trénink si myslím, ale to je jeho problém. Jestli můžu, tak některé ty věci, které právě byly takhle vytrávané z kontextu, tak bych se um, rád na ně zeptal. Okay, okay. My už jsme to kdysi dávno i řešili. Mm -hmm. Protože on tam zmiňoval vězení a sdělal vlastně, jak někdo takový může mě a bla bla bla. Uh, Nicméně to bylo opravdu dost jako vytržené z kontextu, je to hodně stará záležitost. A, a ty, pokud by vlastně si nikdy neměl problémy o tom mluvit, nebo že bys to nějak tajil. To naopak, uh, před lety jsme se i bavili, že, že máš plánu o tom mluvit víc a tak dále. Pak to ale vyškrábal dřív v bulvár a proto jsme ten kdy dělali ten rozhovor. E, nicméně řekně, kdo teda opravdu poprvé teď zaznamenal, že Patrick Kinsel byl ve vězení a tak, tak jestli můžeš něco k tomu říct, kdy to bylo a proč? Já, já už ani nevím, já mám časou osu lehce pošramocenou, nedávám takhle datumy, ale říkám, je to, je to určitě přes 10 let, no. Hmm. A proč vlastně k tomu došlo? Jo, na jsem nějaký dírání, ublížení na zdraví a tohle to, no. Uh. Větší detaily asi to si můžou lidi na, vyhledat ten rozhovor, co jsme měli spolu na e-sportu. Jedna z těch věcí vlastně byla, kde bylo vyhrožováno, no, právě. že, mě, že mě borec jako zastřelí nebo jako olovem. A Nějak jsme na své narazili a já jsem to nechal být teď mě vyhrožuje Pirát a já jsem v té pozici, že ho můžu zbít jako legal. Ale Zatím ne olovy. <laughs> <laughs> Nicméně tohle to bylo uh, ten důvod a to, co on tam hlavně podtrhával, uh, bylo to zastrašování nebo vyhrožování, uh, naopak tebe. A to bylo jak vlastně, jak k tomuhle došlo? Jak če, čeho? Že ty si někomu vyhrožoval nebo, nebo zastrašování. Bylo tam toho? Já, já jsem to neviděl. Mně přišly jenom nějaký úseky nebo lidi mi psali, s někým jsem se to bavil, ale já jsem ty videa nesledoval. Ne, způsobili. ne, já teď myslím to, kvůli čemu jsi šel do vězení. No. Že tam ty důvody bylo tohle, protože tobě se to bohužel tehdy sešlo. Vlastně. to vím. Uh, tohle je to úzovka napadnutí, ale spíš to lze vnímat jako sebeobranu, uh, protože, se. prosím, se. no, se. no dobře, ale vím, že jsi mi to tehdy vyprávěl a předcházel z jeho strany Tak, tak. Uh, teror, byl to nějaký uh, vlastně narkoma, dá se říct. no jo, prostě jo, člověk ze šikmé plochy, no. uh, ten ti předtím vyhrožoval. ale že do toho bylo, ty jsi dělal jakoby vymahače nebo něco takového? Tak, tak. Uh, proč i říkám tohleto? Protože ty jsi pak opravdu měl, byl v tom vězení a u tebe nastalo to, co by bylo skvělé, kdyby to nastávalo u všech, kdo se tam dostanu. Úplný restart, úplné převrácení a, a, a přechod na tu správnou stranu a, a, a ten správný směr. A ty jsi tam byl jak dlouho? Dva roky. Kdy vlastně ti tohleto začalo nejvíc docházet? Jakože v jaké části jestli jsi řek, tak takhle ne, už se sem nechci. Jako, bylo to hned ze začátku, hned jak se za tebou začal. No, tak, tak jasně, nikdo, nikdo, tam nechce jít dobrovolně, ale jako ten, ten přerod nastával jako postupně, si myslím. Kdy jsem o spoustě věcech začal přemýšlet, začal jsem přemýšlet uh, o tom, v jakém prostředí, jakýma lidma jsem se obklopoval a co chci dál dělat se svým životem. No. Tak měl jsem na to dva roky, takže... Uh -huh. uh... Tehdy vím, že takovým vzorem na plagátu uh, ti byl JSP mm -hmm. uh, Saint-Pierre. Uh, ten se k tobě dostal kdy vlastně na to plagátu? Ty jo, v nějakém časáku bojový umění tam tam byl. Uh, Dím se, že mi ten časák dali tenkrát. Ten Aha. Proč by ne? Jako čtivo? Bývá no. zakázaný jako bojový věci, jo. střelivo a tohle z toho. No. Aha, poté tam bylo... Čel se by si tam <laughs> a, a tam byl ten plagát a možná to bylo ono. No. Já jsem se dal na skřínku a pokaždý, když jsem tam šel, tak uh, jsem byl v kontaktu s tím, s tím sportem a tak nějak se mi to asi dostávalo pod kůži, co, co, chci. Tak GSP je správně, tak to možná bude ono. Ty jsi tehdy už tam začal ale vlastně přecházet na ten režim, že jsi začal cvičit hodně a tak, hmm. ale v těch podmínkách, jaké tam jsou, můžeš to jenom přiblížit, jak to třeba, jak, jestli jsi, jsi fakt rozfázoval, že jsi měl několika fázový trénink a to, jaký tam jsou vlastně podmínky na to, jestli to můžeš říct. Hele, lepší podmínky tam jsou na fetování. To <laughs> Učkat je, fakt? No, jsou procentně, stoprocentně, jako. Uh, se, tam se drogy, než že by tě pustili si zacvičit. Musíš tam někdy splnit nějaké věci, pak... Říká se to bude napravdé že ne? To... No, no, to se tak říká, ne. ale ta, ta, realita je jako maličko, maličko, jiná a pak samozřejmě, když chceš cvičit, tak s tebou tam někdo musí jít a pro ty lidi, kteří tam jsou zaměstnaní, Jakoby ne, ne pro všechny, ale pro spoustu lidí to byla jako otrava a co chceš, řeči, buď tady. A a nepůjdeš cvičit, ale nám se to podařilo jako zařídit se vychovatelem a, a chodili jsme cvičit, no. Měl jsi někdy slabé chvíle, kdyby jsi, vzhledem k tomu, že jsi tam měl tak jako uh, to správnou cestu a tu nesprávnou, uh, měl jsi někdy jako slabé chvíle, kdy jsi říkal, že možná lepší si je co šlehnout teda, nebo tak? Ne, Bojoval jsi, nebo to už? Ne, to, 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 jako vůbec ne, na to, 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 to nebyly myšlenky, spíš mě to přišlo hrozně jako crazy, že, že přesně radši jsou ty lidi tam, že, že budeš někde stranou, tam, tam se ufetuješ, nikdo to ve finále neřeší nějak extra, hmm. ale to, že chceš jako něco dělat, sportovat, tak, tak, to byl jako problém. Ale já říkám, já jsem měl dobrý oddíl, měl jsem tam dobrýho vychodel, který sice neměl přímo mě na starost, ale ale ten sám chodil, chodil sportovat. To bylo možná ta záchrana toho. Když A když, tam... když nebyl on, tak, tak jsme vlastně cvičili sami tam na oddíle. Hmm. Kdy jsi tam zažil jakoby nejtěžší časy? Nebo kdy to na člověka nejvíc dolehlo, dá se říct? Nebo to je furt stejný? Ten, ten první půl rok je takový jako nej, nejtěžší si myslím, kdy si člověk musí najít nějaký jako režim, zpomalit z toho venku, že tady pořád někde něco řeší, někde je a tam najednou je jako zavřený a uvědomuje si těch 24 hodin, jak to je sakra dlouhá doba, no. hmm. To je jako nejtěžší. Já vždycky o tobě mluvím jako, že asi jeden z nejchytřejších zápasníků, co se znalosti technik týká, mm -hmm. ale myslím, že i jinak jako mm -hmm. uh, intelektuálně, doufám, že se vlastně na mě nebudou zlobit, <laughs> ale, ale přece jenom najednou si byl teda v mezi lidma, kde se dá říct, že asi to, to jako nějaký teda toho IQ bude trošku jinde. Tak vytřídíš ty lidi. Já se, jako jsem se nebavil se všema. Bavil jsem se, jestli s pěti lidmi dohromady, maximálně s, s se to dalo, a takhle jsme nějakým způsobem existovali. Je to totiž tak, že já vlastně kdokoliv z těch bojovníků, kteří byli ve vězení a byli tam a říkají, říkají o tom, tak vlastně to nějak, to u tebe mi to furci jako jakože je to jako když vybráš jako bydím skoro, jo. Protože opravdu ten přerod je u tebe takovej, že bych to do tebe vlastně neřekl pořád. Uh, takže když to teď na tebe tak jako vytahoval, tak si věřím, že plno lidí to vlastně vždycky šokuje, který to předtím nevěděli. Fightcast. Ale co si myslíš, že teda u tebe způsobilo to, že jsi se opravdu pak vydal dobrou cestou, zatímco ti ostatní ne? Co je tam? Je tam nátura? Uh, je tam šok, nebo jak, co, bylo tím podnětem? Tak já jsem sportoval jako už předtím, takže hmm. jsem se vracel do nějakého zaběhlého režimu sportovního. měl jsem dobrý zázemí a, a vůli. No, ta, ta, vůle, já jsem si nastavil x podmínek, který jsem do dneska neporušil. A to, to, je asi, to je asi to, to hlavní. No. Toto, že jsem něco chtěl a šel jsem si za tím a při prvním pádu zakopnutí jsem se na to nevykašlal. Mimochodem ty pravidla podmínky, ty jsi de facto Jiří Procházka, vychází z kodexu Bušido. Mm -hmm. Ty jsi udělal taky určitý svůj kodex. Mm -hmm. Mám ho stále. Můžeš říct, jaký je? Tak, Co tam je za body? Třeba tam jsem si nastavil to, že, že budu abstinent, no? že, že, že se nedotknu alkoholu že se fakt budu věnovat sportu, pak jsem sám nastavil spoustu zvláštních věcí, že jsem tam nějaký článek o vepřovém mase, že, že, způsobuje rakovinu a něco, což je jakoby vrácený ve finále, ale řekl jsem si, tu, tak to, to jako sportovec nemůže jíst, takže do dneška taky nevím, vepřový. Fakt? No, no. Vepřový. Uh... jsi na jinou víru? <laughs> na půl. A... to držel ještě, Měl jsem to vlastně předtím spojený, když, tak, šo, tak jsme, pařil jsem, byl jsem mladý, vždycky po nějaký party jsme jeli do nějakého fast food, tam jsme si dělali ty burgery s těma hranolkama, takže, tak jsem si zakázal jako ha, ha, hamburgery uh, z fast foodu. Ale, ale zastavím tam, dám, dám tam třeba hranolky, ale, ale nedotknu se ani jako hamburgeru, nebo by nám si z nebo, nebo Big to třeba Mekáči, no to chce silnou vůli, jako neříkám, že uzrovou tohle, ale všechno toho ostatní, že ten alkohol a tak. E, ale vím, že se na druhou stranu říká, že po zápase se vždycky hrozně přejíš a nejsou tam teda hamburgery, jo, který většina na zápas. Fast ne, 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 ne. Dám si to třeba u, u kluků na náplavce s kámošů, s, s kterými se známe, tak mm -hmm. tam si dám jejich poctivýho hamburgera, to jo, ale na fast foodu si nikde nedám hamburger. Dám si tam třeba ten, já nevím, každou si dám jako jako budou platit, ale nedám si nedám si ten hambáč z toho no. Mám to mm -hmm. spojený jako s tím letcem přesně po té párty, kdy, kdy to tam člověk do sebe posílá. Takže to není proto, že by ses o tom něco přečet ne, jako jsi přečet ne, o tom jen, vypřevinu. Jenom takhle, že, že to bylo sou, součástí tohoto z toho, co si myslím, že úplně by nepatřilo do té mojí profi kariéry. Mm -hmm. A co dál, jestli můžeš říct. Ty jo. Ten kodex kolika bodový byl kodex bolševického vládě. Zas moc ne, nemám ne, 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 to odbodovaný. Pak tam jsou fakt takovýhle jako drobnosti, který ve finále jako nedávají smysl. Když si dám hranolky, ale nemám ten burger, tak jako to je nesmyslný, ale mám to jako takže podobných blbostí tam bude asi víc, no. K tomu alkoholu, tam mě, e, opravdu musím říct, že byl jsem u tebe na svatbě a ani tam jsi nedal alkohol. No, nedal. Proč je, jako, chápu, že jsi to tak nastavil, ale je to proto, že alkohol v tobě jak probouzel v uvozovkách démony, nebo? Ne, ne, tak já jsem, myslím, že jsem byl veselý pijan, ale, ale vždycky se to nějakým způsobem zvrtlo a já ten alkohol k ničemu jako nepotřebuju. A takhle, skončil jsem s tím, mě, mě nikdy nechutnal, já jsem ho pil, abych... Mm -hmm abych se dostal do nějaký jako nálady, něco. Společenská záležitost. ale jako, že bych, jak má manželka, že si dá večer dvojku vína, protože je jako chutná a vybírá si, co si dá, tak to já jsem jako nikdy neměl. Teď bych třeba k tomu dospěl, že jo, tak ty chuťový buňky se ti vyvíjejí, ale když nepiju, tak já jsem jako nedostan do téhle fáze, no? hmm. Takže to nevyhledávám, nepotřebuju to, nechybí mi to, Vím, že na té svatbě to tehdy za tebe vzal na sebe tvůj kamarád Jarda Pokorný. Tady. Ale tam tam byli jako, jako všichni, to vzali A, s ten jako, Ten se toho nebál, jako, jakož to zápasník v tu dobu tak jak ty vím, ale... No nicméně, ty jsi měl potom, i přesto, že jsi nepil, auto nehodu, nedráno. No, no. protože tam byl spánkový deficit. Je to tak? Je to tak, je to tak. Vlastně já bychom to stíhali, takže já jsem byl furt, furt se všema tak jsem začal, když šli všichni spát, tak jsem začal uklízet tu, tu vilu, aby jsme, uh, říkáme, že jsme to všechno... To si to užil jako svaté svat, A myslel jsem si, že, jako, že jsem v pohodě, odjížděl jsem v pohodě, ale jsme kousek k našim a to mohlo být, já nevím, 15 kiláků, ani ne snad. A bylo to v pohodě a v jaroměři byla kolona, no a v té koloně jsem, jsem jako zabral. Jako žádná velká srážka to nebyla, ale usnul jsem, jak jsem jel, jak jsem narazil do kamionu před sebou. Hmm. Napadlo tě pak, že to mohlo být i horší, nebo že někoho... No, jasně, jasně. Nebo já nevím, já říkám, já jsem byl jako v podě, sejížděl jsem se jako unavený to, jo, ale uspala mě taková na to po pojíždění, jak, jak se najednou no. nic, nic neděje a tu trasu já znám, takže to byla kombinace tady toho, že, že vím, kde jsem a že tady se teď nic neděje a čau. Což jsi měl teď na Nuseláku, tam byla taky kolena, si říkal, jo, jo, ale naštěstí. Ale to, tam jsem dobrý. <laughs> Dobře no. Vím, že ty teď často i na základě toho mluvíš o zdravém spánku. Mm -hmm. Tak jenom před sebou to se dost často říká, jak se má spát a tak, ale jak to opravdu je důležité, jak by to mělo správně vypadat? Když jsi se tomu tématu hodně zvědomal, tak. Jo, spánek je hodně důležitý. Ovlivňuje no, všechny procesy jako v těle, od nějaké hormonální rovnováhy po přibírání, po hubnutí fakt na co si jako vzpomenem. A jak by to mělo být správně? Ta délka, dá, se to jako říct nějak paušalizovat? Zas minimálně jako se 7 hodin. 7 hodin denně, no. Ideálně je, je 8. Někomu sedí víc. Takže bych se soustředil opravdu se zaměřovat na těch, na těch 8 hodin spánku. Mezi 7 a 8. Takže jak říkal Arnold Schwarzenegger, že když vám nestačí 6 hodin spánku, spěte rychleji. tak to ne. A je tam i to od, kolika do kolika? Je zásadní? Je to jako ve finále je to dobrý, nebo mít nějaký nastavený cirkadiální rytmus pravidelně. Nehledě na víkendy, nehledě na cokoliv jiného, tak opravdu jít plus minus ve stejnou dobu spát a ve stejnou dobu vstávat. Jak ty to máš nastavené s ohledem na zápasy? Přece jenom e, nastupuješ na koncích e, turnajů, tak e, to je hodně tak pozdě, musíš teda v tu chvíli si cítit jakoby čerstvěji. Tak máš posunutý ten rytmus? No, tak člověk z toho, z toho jako vypadne tímhle s tím. Zase budu věřit, že mi takhle dva, tři dny tam nějakých se nezavřejí a pak se snažím hned zase zpátky vrátit do toho, do toho režimu. Mm -hmm. jo, bo každý to nejde, nejde to si myslím asi dodržet úplně na, na 100%, ale snažím se k tomu ideálu dostat vždycky co, co na maximum. Začal jsem uh, Pirátem a Treštolkem, už si zažil minimálně bych řekl takové tři vyhro, vyhrocenější Treštolky, který byl nej. A teď tedy připomenu samozřejmě s Bemolou, uh, s uh, Petrem Ondrušem a teď tedy s Pirátem. Nebo to, ještě. ne, nedá se to asi říct, každý, každý, má něco, vždycky mě z toho něco jako naštve, nej, nejvíc tak to byl ten první s, s Vemolou. No. Tam jsem vlastně nevěděl, jak se k tomu postavit. Moc jsem si to jako asi pustil k tělu, Spínám že jsem se taky pustil k tělu. Tohle to mám tak jako bokem, jenom jako takovou motivaci pro sebe. A, a, a propos to vlastně tam ten Pirát taky zmiňoval, Karlose a, a vaše přátelství a tak, a že vlastně si jezdil do Anglie a jedl si z ledničky, tam bylo, že mě tak říká to, jak to bylo, kolik si toho sjedl. <laughs> <laughs> nemám, to, nemám to spočítaný, no. Jako jo, tak, tak byli jsme kámoši, tak já jsem byl se spoustou lidma, jsem byl kámoš, ale když se krasemy mi nelíbí chování nějakého kámoše a třeba na to upozornič nebo, nebo něco, tak jako nebudu se skámošit s někým, kdo, kdo, se jako ode mě vzdálí úplně na, na druhou stranu. Tam byly fakt jako věci, které nechci veřejně zmiňovat, hmm. které jsou jako pro mě absolutně no go. A takže kámoši už jako nejsme, no? a, a nebudeme. To bylo tedy nejosobnější asi s ním. Já vím, že pak třeba s Petrem Ondrušem de facto pak komunikuješ nějak normálně, se mi zdá. Nebo... Nemyslím si. Nemyslím ne. si. Tak, tak nejspět, Viděl nejspět, jsem vás těch na těch nějakých turnajích spolu jako komentátory a tak, tak jsem... Takhle jo, tak v rámci tohoto z toho... Úplně si nedokážu představit, že by si komentoval něco s Karlosem. Upřímně. jako... <laughs> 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 tak potkali jsme se teď na tom Fight Nights, jak jsem měl zápas s Atilou. Tam jsem to jako hodil taky stranou, ale... No. Ale se to bylo nejvíc, no, jasně. Odhlučnění automobilů v maximální účinnosti, hudba do auta a prémiová autokosmetika. ahifi.cz Sponzor pořadu. Vychutnej si fajty naplno se vsazeným tiketem. Jenom u Fortuny najdeš nejvíce sázek v té nejlepší mobilní aplikaci. Získej bonus na první sázky a zařvisi. Registruj se na ifortuna.cz e ale co tedy o to spíš říkáš na akce, jako je Clash of the Stars, to tady, kde to je založené. To, ta, říkat, tě, co to, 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 je, to je jako jasný, no. To, ani se k tomu nechci k téhle s... se vyjadřovat. <laughs> ja, tak děkuji, že jsi to přešel bez komentáře. <laughs> no, ne, ale, ale ono to zjevně asi funguje, že jo. Ta kontroverze provokuje a bohužel to lidi přitáhne. Jak bys řešil to, jako tak zakázat ne, to? Tak, jako... Co, který lidi to zajímá, tohle to, jako, když u, umělé dva joudové tam se takhle hádají, Filip Grznár z nich vypadá jak nejmoudřejší člověk na světě a ten si dává pozor, aby takhle rozhodně nepůsobil na svých kanálech a pak tam vypadá jak jaderný fyzik, tak to je jako crazy a spíš to vypovídá něco o těch lidech, který to jako zajímá, no. Mě samotného z toho sportovního hlediska vlastně na tom přijde zajímavé, že to spolu organizuje Mojovník, to máš lesy. No, no to je zblití, no, zblití, tak co, co, co mám říct, se nemá úctu k tomu sportu, tak je, to z toho mimo, chtějí z toho vytáhnout nějaký kačky a pak to vidíš na těch sportních ikonách, se tady soustředí na to, aby se co nejvíc pohádali, a ten trénink je až někde jako na 25. místě, pak tam máchají rukama, kdyby to aspoň k něčemu trochu vypadalo, kdyby tam byl nějaký nějaký náboj v tom, v tom, zápase, to najednou přijdu do klece a Ví, víš to na nich, že, že, by jako byli... <laughs> by byly... se několik ať... zápasů vybavilo. <laughs> no, no jasně. Fightcast. Začnu takovou filozofickou lehce okay. otázkou. Mám na ní filozofickou odpověď. Zkus to. <laughs> Ale uh, patříš mezi lidi, kteří říkají, že by nic nezměnili, kdyby mohli. A nebo naopak... Fakt? Jo, takhle, jo, to je otázka. Ptám je, se, ale, jestli mezi ně patříš, a nebo naopak, si ten, který dokáže si říct, že by býval, byl, šel tou jinou cestou? Hmm, dneska bych asi pár věcí, jako, změnil, no. Předpokládám, že se to hodně týká toho období před tím vězením. Ne, ne, tam ne, tam jsem se všem spokojený. <laughs> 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 Potom to šlo z kopce druhé. <laughs> <Jo>. Ale nuda. <laughs> no, no, chytli mě, že, že jo? Jako, to, bych to bych změnil, aby mě nechytli. Já, ne, to je vtip, samozřejmě. Já, jo. No, je, to je pravda, že teď člověk často musí vysvětlovat, že je to vtip, tak. že lidi nepoznají na cásku. Jo, jo, jo. Byla to na cáska. <laughs> uh, ale co tě třeba nejvíc zpětně zamrzí a, aby, a je to to, kdyby býval byl uhnul nebo všel? Jako nebo ty lidi, tak já to mám, že, že, prostě jsem věřil spoustě lidem ve svém okolí, který to takhle jako neměli, no. Takže to, to mě jako, to mě asi dal největší školu. Jak to neměli, teď jsem No, že já jsem věřil, jsem, no. stál bych za nima jako ve všem, ale oni to měli jako jinak maličko, no. Ty kámoši, tak já bych jako, se za ně postavil kdekoliv. Kdyby mě zavolili ve tři ráno, tak mm. někam, někam jako vyjedu, všechno, ale e, takhle by to nebylo z té druhé strany, no. Jsem zjistil. Na druhou stranu pak nastal ten restart, že jo, který byl asi... Jo, jo, ale jako mám tohle dost často, no. Asi je to nějaká moje osobnost, že vždycky prostě někomu teď už to trvá díl, ale uvěřím mu a a, a, a jdu jako zatím, no, s za tím nějakým společným cílem nebo něco takového. a mm -hmm. dost často se spálím. Teď už tolik ne, naštěstí, takže, takže dobrý. Mm -hmm. Kdy jsi zažil nejtěžší moment? Životní, klidně. jo. Uh... Jestli to bylo v tom vězení, nebo... Ne, nebylo, nebylo. Bylo to v osobním životě asi nejspíš a o tom nechci mluvit. Netýká se to jenom mě, takže... Mm -hmm. Dobře. A pak, když jsme se bavili o tom, že jestli by člověk zvolil uh, jináčí směr v daný moment, uh, zpětně za to. Šel by si do zápasu s vml Že v té chvíli, jak to bylo, tak tak bych do toho šel, jasně. Uh, asi ne tak rychle. Líb bych se, se připravil o něco, udělal bych pár věcí jako jinak. Tam jsem rychle souhlasil s tou 8-4. A mm -hmm. říkám, toho už bylo jako hodně, ten disrespekt vůči celé české scéně, že on je nejlepší jako ve všech váhách a neváží si vlastně té práce nebo přehlíží tu práci všech českých borců, který mu jako dokázali, že že se jako mailí, tak mě to jako vadilo a ne, nebyl jsem to jenom já, já jsem se jenom ozval, no, tak já takhle se občas na něco ozvu. Mhm. Odvěta. Mhm. Myslíš, že já vím, že to může znít jako bláha otázka, ale myslíš, že na ní dojde? Kolik tomu dáváš procent? Ale nevím, o, nevím, už říkám, nejsem na to tak fixlý. Mm -hmm. Nevím, jestli se vrátí vůbec. Jestli se vrátí, tak o to samozřejmě budu bojovat, no. On samozřejmě bude bojovat o to, aby šel s nějakýma žebrákama, ale sám tady mluví přes dva roky o odvetě, Já jsem tu odvetu měl slíbenou, když porazím dva soupeře, z toho jedno měl být píno. To jsem, to jsem, splnil a odveta pořád nikde. Pak bylo, že jsem v jiný organizaci, že si vyskakuju, tak jsem přešel do oktagonu. Nevím, co ještě mám, jako mám si uříznout ruku, nohu a pak ta odveta bude jako OK. Takže, takže ale říkám, já nevím, jak na tom je, jestli, jestli se vůbec vrátí a nechám to odevřený, no? nějak na tom úplně jako nelpím. Mm. Ten zápas, s Pirátem je ta šance se k tomu dostat ještě jakoby blíž a to je asi pro mě maximum, co, co pro to můžu udělat. A jestli to přijde nebo ne, uvidíme. Pak jsem si teď ještě vzpomněl na jednu věc toho výčtu toho uh, Krišofiče. a to, jak zmiňoval, on opravdu, když se dát typ zavislíve, tak šel hodně do minulosti, protože tam i třeba uh, souboj s Gáborem, nebo souboj, o kterém se mluvilo, ty si vyzval Gábora tak, a, a že ho vyzval ve slabé chvíli a tak. A co já si teda pamatuju, tak mám za to, že jsi vždycky jako říkal, že se s ním popasuješ. jasně, vlastně. Ono to pak rezonovalo víc, samozřejmě, po té, když prohrál, a, ale netajil si se tím, že by klidně... Ne, tak to bylo dávno, dávno, jako předtím, tak samozřejmě to musí nějak překroutit, aby, abych byl já za tu s***ně. ale já jsem Bagábora vyzýval, když byl jako v tom prime time, musím, když, když byl na vrcholu a toho možná taky zpětně lituju, pak jsem reagoval na to jeho pozápasové vyjádření s tím, s tím sajáhem, když hmm. prohrál, tak tam jako zápasník se vymlouval na to, že mu ho dali 14 nebo 3 týdny předtím, že, že, se připravil na někoho jiného. Nemusel to brát, vzal to a pak přišly ty věci. Tak na to konto já jsem potom reagoval, šel jsem do toho. Ale zpětně mi došlo, když jsme se pak třeba potkali na tréninku, že to je jako v borec, že, že on neumí ani jako slovensky na to, aby dal něco takový, takovýhle video dohromady, že, že to prostě někdo pod něj postavil, někdo mu řekl, co má říct. A já jsem to sežral i s Navijákem. Vlastně ano. pak jsem nastoupil se Sajáhem, že, že že jsem nešel po Gáboru, ano, ano, ano. Že, že jsem ho nelovil, ale že, so, že jsem šel se Sajáhem s tím, s který porazil Gábora, takže... Což byl pěkný souboj. Jo, dobrý super, kvalitní. Musím, hmm. to musím uznat. Fightcast. A u něj jsem fakt jako viděl ten strach v těch, v těch očích, nebo u dvou takových podobných to bylo, že teď jako nemají kam jít. No, byl jsem napaden jedním mužem o tam no, nakolik je tohle pro tebe téma? Pro tebe jako zápasníka UFC. Fightcast. Když jsme se bavili o těch uh, neduzích uh, toho současného MMA nebo bojových sportů celkově, uh, tak co se týká nějakého toho marketingu, uh, právě ten trash tak to jsme řekli. Ale ty jsi jaký veliký bojovník proti dopingu? Uh, já vím, že vlastně nechceš tolik o tom už jako mluvit a, a, a křičet to, protože uh, zaprvé to asi člověk si připadá trošku jako sám Děte, proti Davu. Nebo, nebo je to prostě takový, že s tím nemůžeš nic moc udělat. Hmm. Ale ty sám si nikdy neskusil nic, co se jako nějakých nepovolených látek týká. Přizdej to. <laughs> ne, nadzá... Všechno jsem Všechno, co existuje, všechno, co je na trhu. Ale ne, já už prostě jsem se jako věřoval tady k tomu. Hmm. Já sám nic nezměním, nic se nezmění neměji to žádný organizace co má akorát systém, tak je, tak je UFC a, a, a... to má opravdu přísný, možná ještě víc než cyklistice a to je co říct. Proto je jako opravdu jejich kvalita těch dopingových testů je hrovna. No, je to, je to velký asi jako neduch, ale ty borci na to dojedou a někteří už na to dojíštějí. A kolopak pak myslíš? Tak. Fightcast je zajímavé, že jestli se na něčem shodnou uh, kritici dopingu a ti, co dopují, tak musím říct, že třeba uh, Jakub Miller, uh, respektovaný rozhodčí a trenér, tak ten říká, si tady jako 80% to. a, vždycky za to schytá nějakou i kritiku a tak, jak je to nesmysl a, a podobně. A pak ti, uh, tam nesmím, nem, nemůžu jmenovat, ale pak ti někdo, kdo s tím má tu zkušenost, říká, Stejně tady všichni sypou. Tak jaká je podle tebe pravda? No tak je to, je to ale to není jako jenom v našem sportu, to se stačí zajít do fitka. A tak, jak se jako ty látky dostaly mezi, mezi lidi je jako crazy. Mladí borci, co ani jako nesportují nic, tak jsou nadpolní jak závodní koně. Ale říkám, já jako to sám nějak nezměním, a je to jejich věc když, budeme, když přistoupíme na to, co říkal Kuba uh, Miller, tedy že 80% nebo Bůh ví kolik, to znamená, že je velká pravděpodobnost, že přece už si párkrát nastoupil proti někomu. No je je. No je, je V čem je to znát? V čem je to pro tebe jako někoho, nebezpečné? Já vím, že to je možná zní laicky, nebo naivně ta otázka, ale přesto. Ať mají lidi představu. Síla, tvrdost, rychlost, výbušnost, vytrvalost, no, je toho, je to hodně nějaká agresivita, si myslím, že tam jsou taky látky na tohle to. No, je pravda, že se hodně řešilo, jako že, by bys i oktagon jistou dobu o tom uvažoval, že snad bude řešit stimulanty. Řešil jsem to s Ondrou no, tím a mělo by to být asi na stole, no, že, že tímhle s tím by měli jako odstartovat. Stimulanty znamená, že ten člověk se nakopne, když jde do zápasu. Hmm. Vím, že o některých zápasnicích kolují fáby, že se tak nakopli, že pak zmátili třeba parterku skoro po zápase ještě v tom, v tom vypětí. Hmm. Poznáš toho člověka proti sobě, kdo je takhle? Jo, jo, poz, poznám asi. No. tak Dva roky jsem byl s feťákama, a to je dost jako podobný stav. Jak si byl si v tom vězení. No, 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 takže to má jako podobný jako účinky. Těkavý, rozšířený zorničky a no. je z toho strach? Ne, ne, tak hele, většinou víš, proti komu jdeš, víš, jak nastupuje do zápasu a víš, víš, co máš čekat, no. Ovlivnil výsledek nějakého zápasu, myslíš, doping? Stoprocentně. Tvůj? Mm. -hmm. Okay. mm -hmm asi to nebude o výhrách. <laughs> Ale uh, budeme konkrétní. Já nevím, že tak je s jedním českým borcem, tak se mi doneslo, že po hradci scháněl EPO. To si myslím, že hodně ovlivnilo náš zápas. To spíš ty cyklisti, ne? Vždycky chci. Ty... <laughs> U cyklistů to scháněl, Ano. A pár jako zahraničních. Já ve finále jako jsem tak má celou kariéru jsem vždycky nastupoval proti někomu takovýmu. Hmm. Fightcast. Zmínil jsi uh, Ondřeja Novotného, i on, i ty. Uh, Přiznáváte, že jste si jako zrovna moc v minulosti nerozuměli. Jak je to teď? Tak uh, máme, jedeme jako business, no, takže se budeme na té úrovni já nevím, to uvidíme, co, co bude dál, tak on je teď pryč, takže se zase tolik ne, nevídáme. Nehodláš na ostrov taky někde. <laughs> Ale jako ve finále, ať tam bylo cokoliv někde, tak já jsem s ním řešil kluky od nás z gymu, mm. takže tohle to jako jsme, jsme řešili jako pracovní věci vždycky. Já, on byl na jedné straně, já na druhý a, a třeba jako zase budeme balčit a třeba ne, uvidíme. No ale teď mě jenom přitom napadlo, když Gábor právě jel na ten ostrov, už se teda vrátil, ale dokážeš si představit, že by se zapojil, že bys byl jedním ze soutěžících? Já nevím, no, proč ne, proč ne, tak vypadalo to zajímavě, nebo na ta reality show jako v originále. Já jsem nesledoval za 100 let toho tolik, viděl jsem asi. Takže mám za to, že člověk svou vůlí, kterou jsi si jako vybudoval, tak asi bys to zvládl tam lehce, nebo jak to? Tak to není jako jenom o mě, ne? Tam je dalších kolik lidí, který tě můžou odstřihnout, ani hmm. člověk nemrkne, takže... Ale jo, tak určitě by to byla jako zajímavá zkušenost. Zase nový prostředí, něco, něco jiného. Tak teď něco příjemného. Uh. <laughs> Ale nedávno ty jsi se. Nedavno, už to možná budou skoro dva roky? Nebo dva roky? Kdy jsi se stal otcem? Roka půl? a půl, tak. V červenci to budou dva roky. Jak tě to změnilo? Jo, jsem rozumnější, moudřejší, serióznější. <laughs> Nevím, to není asi otázka na mě, jestli mě to nějakým způsobem změnilo. Uh, ani v tom si neměl pocit, že když jdeš do zápasu, že je tam něco, nějaká myšlenka. Ne, to já to jako odstřihávám, já, jo? No, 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 net, netahám, jako, že zápasím teď jako za dceru a, a to, to, tam nemám. No. To je mimochodem zajímavé u tebe, uh, máš to stejně jako třeba Marpo, uh, protože děti bojovníků dost často jsou viděna na sociálních sítích, hmm. ale ty striktně... bojovníků no jasně, tak všech nějak známých lidí nebo tak ty jsi tohle to nastavil tak nebo rozhodnutí je to manželky bylo to moje rozhodnutí, mm -hmm. moje rozhodnutí tak sleduje mě spousta lidí spoustu lidí já neznám, nevím kdo to je a odmítám sdílet fotky svojí dcery s ciz, lidem, dám tam něco nějaký společný okamžik kde, kde není jako vidět to jo, tak je to, je to, můj život, tak ať ty lidi, kteří mě fandějí, ať jsou toho jako součástí, ale nechci ukazovat a už vůbec jí nechci potom prodávat za nějaký produkty a, a tak. Ale jako nikomu to, to, jako neberu, když to má někdo, někdo takhle. A ona je to opravdu radost s těma dětma. Manželka s tím v začátku trošku bojovala, prostě má radost, že má hezkou zdravou dceru, tak bývá jako ten nastílela. Se po chlubice, je, je, je tam, je tam určitě. Já to, jsem to měl samozřejmě taky nebo spousta věcí je jako dobrých, co bych jako nastílel, ale dost mě otevřel oči dokument v síti mm -hmm. a je toho jako hodně a ona mi nedala souhlas, že ji můžu jako sdílet. Že, že, že je s tím jako v pohodě. Tak jednak tomu samozřejmě rozumí, ale... Kdy od ní přijmeš souhlas v 18? Nebo... Takže jako. Až to pochopí trošku, no? No, právě se ptám, kdy myslíš, že už je to, je to tak jako. Já nevím, no tak v sociální sítě mají nějaký pravidla, já nevím, do 12 nebo do 15, tam nemůžou být. Myslím, ty, že 15, no. ale to bych no. váhal. Odhlučnění automobilů v maximální účinnosti. Hudba do auta a prémiová autokosmetika. ahify.cz, sponsor pořadu. Vychutnej si fajty naplno se vsazeným tiketem. Jenom u Fortuny najdeš nejvíce sázek v té nejlepší mobilní aplikaci. Získej bonus na první sázky a zařvi si. Registruj se na iFortuna.cz e Trošku jsem si vzpomněl na to, že si chvilku to trvalo, ale přece si hned neměl pocit, že se v tobě probudily ty správné ocovské jako reakce, city nebo, cít, nebo vlastně, tak. Jasně. když se to zlomilo, jak jsi to? Když začala reagovat na mě, hmm. no, tak, tak to první, prostě to je dítě a, a leží to. Já chápu, manželku, že z toho byla vyplácená, protože ta si to jako odpadla. Devět měsíců jí nosí, hmm. pak ta bolest, pak si jí vyplavějí ty hormony, během toho ty hormony. Takže ona, jako to tělo jí to dává tu zpětnou vazbu, ale, ale mě vlastně tolik ne, ale v momentě, kdy kdy člověk jako cítí, že ho, že, ho vnímá, že tam je nějaká interakce, tak už je to, tak je to super, no. Mimochodem byla řeč o těch hormonech v souvislosti se spánkem. Mm -hmm. Já jsem někde dokonce četl, že vliv na ty, ty hormony a tak má i třeba, když právě je malé dítě v rodině a muž, tedy otec si mazlí s dítětem a to a v tu chvíli mu přiklesají hormony. Dáváš se na to třeba pozor před zápasem nebo tak, že víc. To uh, se to kontakt s nemazlíme, nemazlíme s dcerou, s, skoro jako vůbec, není to teda, že já bych nechtěl, ale, ale ona nechce. Jo. No jasně, ale, ale jako Takže i neví... tak trvá, možná ještě nepřišla na to být ráda otce pořádně. No. Ale ani jako se ženou, no, ona jako nevydrží minutu na místě. To je furt třeba tady, tady. Jasně, kdy, když třeba usíná, tak, tak OK, ale taková jako jediná šance jí ulovit a <laughs> je to, je ďábel. Rozmlouval bys jí, kdyby chtěla jít uh, tvými šlepy tedy zápasit? Jo, no, tak asi bychom to probrali. Ne, nemám tendenci, aby byla profesionální MMA zápasnice. Jednou mi boxer Ruda Krej řekl, že kdyby přišla dcera a chtěla boxovat, takže jde v dál <laughs> aby věděla o co má zájem. Uh, to ne zas, že by? As, asi ne. Jako když by jí to naplňovala a vyloženě, jako chtěla. Kdyby si uspal tím, třeba, nebo to, aby si to nejdřív zkusil. Ne, tak bych ji jako podpořil, ale nebudu to do ní nějakým způsobem bude, bude chodit cvičit, bude chodit trénovat, hmm. tak už jsme párkrát v gymu byli, už si bouchla do pytle, to určitě, ale ta, ta profesionální dráha je jako řehole a, a nechtěl bych, aby do toho šla. No a máš za to, že pro vlastně zápasnice je to ještě skoro horší. Prostě. Rozhodně, rozhodně. Tak to schazování. To je prokázaný, že jim to ne, nepomáhá do toho, když potom chtějí myslet na rodinu, tak to není asi úplně okay sport. A, a jak říkám, no, toho času, co člověk musí pro to obětovat, tak je hodně. Ale říkám, když by jí to jako naplňovala vyloženě jako chtěla. Tak já ji podpořím. Teď, mě jsem se podíval vlastně na tvůj prsten. Má to být zástupný za ten snubák? Je. Bo snubák je. Na ten. je to je to Oura ring, který mi monitoruje jo, vlastně, je tepovku, ale zároveň to mám místo toho, protože snubáků jsem tak pět ztratil. Tedy. Jsem chtěl říct, že jednou, dokonce, když jsi uh, byl doba instalatérem, že jo, mm. to byl ten první. To byl ten první, asi druhý den po svatbě, no. No. Uh, takže ale někde tam doma je. Něklof, někdof, no, v už nám dělali stupačky a nenašli ho, takže už bude někde asi úplně ve sklepě, nebo nebo nevím. No. Mm -hmm. ten, ten už se nenajde. Fightcast. Tak, už jsem zmiňoval, uh, že si veliký znalec, možná největší technik MMA. Máš opravdu široký rejstřík. Jak je vlastně těžké to dál uh, se učit? A hlavně, když se naučíš nový techniky, tak asi nějaký jako vypouštíš, nebo jak to vlastně funguje, abys jako přiblížil tu mysl zápasníka, který se učí novou techniku a trošku možná, jak to je. Tak mám nějaký jako základ, který používám a snažím se to jako posouvat dál, nasazovat na to některé věci, které už mě na trenzích nebo někde na kempech bránějí, tak už člověk vypustí, přestane je používat a jde jako jiným směrem. A těžký to není vůbec, protože ten sport se sakra pořád vyvíjí. Já jsem tak na 30% toho, co, co, bych mohl, ale nejde to jako obsáhnout. To, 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 je fakt jako celoživotní cesta. A jak říkají v brazilském jiu tak černým páskem, tím nejvyšším, se ten svět teprve jako odevírá. A teď se vybrat ty cesty, kudy, kudy, jako člověk chce jít. Je to, je to fakt jako pestrej, pestrý svět, pestrý sport a to je, to je ta nádhera, že, že nikdy člověk nedosáhne té dokonalosti. Kdy jsi byl, nebo na který svůj úspěch, tedy vítězství, právě třeba technikou nějakou, si nejvíc hrdý? Čekám na ní pořád. Už, už fakt jako, ona je taková komplexní. Zkoušel jsem jí tenkrát se Šlemenkem, tam mi skoro vyšla, zkoušel jsem jí v Rusku s Kandoškem tam to bylo taky fous a jednou. Jednou bych to tam opravdu chtěl jako pustit. A to je? Ale můžu říct. <laughs> tak ano, <laughs> Mě se hodně rozví. Ale, ale řek, řeknu ti a, a oznámím to v momentě, kdy to tam jako cvakne. Nebo hrozně by se mi ty lidi. Asi se k ní nedostanu, protože už nechci říct, že to je úplně old school, dá, dá se to pořád jako hodit, ale je těžké se do ní dostat tím, že se skládá. Z nějakých čtyřech kroků, no. ale fakt by se mi líbilo. Vysněná kombinace. Mm, fakt by se mi líbilo to takhle ukončit a třeba tím ukončit i kariéru. Aha, jako, takže už to padne. Jako, chaby, třeba, jak, jak jsem to povedla teď, on, tak to v prvním a posledním zápase. Tak tohle ta technika, kdyby se mi povedla v posledním zápase, tak. Fů. Jednou jsi zmiňoval, že jsi měl během své kariéry ten moment, kdy jsi říkal, jestli už není konec že už, jestli to má ještě dál smysl. Mm -hmm. Kdy to bylo? Dva roky to je zpátky, já nevím. No. A ale... co bylo podnětem k tomu? Jo, zranil jsem se blbě, do toho jsem měl, jsem měl nějaký problémy, takže to takovýhle jakoby mix, už jsem byl jako vyčerpaný, unavený, vyhořelý a ohlíd jsem se, kolik toho všeho tomu sportu jako obje, obětuju. Ve finále z toho není takový nějaký jako užitek. a říkal jsem si, jestli jako ta sportovní aktivní kariéra není opravdu na konci, jestli mi někdo nedává znamení, že pojď dál, přesuní se do něčeho jiného. Pavili hmm. hmm. jsme se o tom, kdy je člověk na nějakém tom rozcestí a jde o to, jak se rozhodne. Teď zpětně, nastoupil bys do XFN? Těžká otázka. Ty těžká otázka. Hele, já když jako... Řel jsem na ní dlouho. <laughs> když odlínu od toho, od toho, závěru, tak si myslím, že to byla... Že to byla jako dobrá, dobrá zkušenost, že to nastartovalo tady u nás nejvíc to, to československý MMA, pak ten souboj mezi oktagonem XFN a zase to bylo tady, že jsem věřil prostě těm lidem, mm. bojoval jsem za, za, tu věc, ale stálo to bohužel moc na takových jako chatrných základech. No. kdyby tam byly ty lepší základy, bylo to líp uchopený, tak to, tak to mohlo jako jít dál, ale já jsem s, jako od zápasil, jsem jsem dobrý zápasy, mám z toho dobrý, dobrý i špatný jako vzpomínky, jako, takový jako mix, jako, jako kompletně jako kariéra, vyhraný, prohraný zápas jak hmm. se to v člověku míchá. Je pravda, že ty základy, jaké byly, překvapila hodně lidí, jak to bylo chaví. Uh. Já myslím, že, tři, že třeba, víš, tak to bylo pak jako jasný, když se to začalo zvětšovat, že že to jako není úplně OK hmm. a pořád jsem doufal, že se to nějakým způsobem jako dorovná, už, už to jako bylo pozdě, až, až to bouchlo. A tobě dluží ještě? vlastně. Jo, jo, to, no, ale tak to už jako neřiším. To už je většiný dluh asi, ale a kolik lze říct, nebo kolik tam jako zbylo. Ty jsi byl poměrně věrný dlouho. Jo, jako, jo až... to je, já říkám, já to mám no. takhle prostě, když jako za, ničím, za něco si stoupnu, něčemu věřím, tak jsem jako leální, nebudu přebíhat mm. z jedno na druhého. Tak, takhle to sakra mám jako nastavený. No. Fightcast. Uh, ještě jedna věc, která byla teda zásadní, hodně se to řešilo, právě jak jsi zmiňoval to zápasení v Rusku. Mm -hmm. uh, to, ACB, ACB, uh, kdy ti vlastně sebrali to výhru. Uh, to musí být docela šílený. Jako nejdřív máš tu euforii, protože jo, jo, jako jo, to byla jo, jasná to... výhra a tak. Nejednou prostě přijde majitel a řekne ne, tohle to neplatí, anulovat a to. To je... To musí jako hrozný zážitek s tím, že se na to připravuješ dlouho, příprava trvá. Pak tohle. Jo, tak já si jako s tím zápasem jsem spokojený. Byl to jeden hmm. jako z těžkých soupeřů, z těžkých zápasů mý kariéry, fakt jsem si to vydřel. A je dobrý, já jsem to nevnímal ještě by tam, že jsem odešel do té šatny, tam jsem se křápnul a teď jsem měl tu euforii, jako byl jsem unavený, jak pes vyčerpaný a měl jsem tu euforii, že jsem takhle dobrýho soupeře hmm. porazil před limitem, že se to podařilo, wow. A tohle si to přišlo až na tom hotelu. Až jako ty super emoce maličko vychladly, tak se začalo řešit tohle. No a jako bylo, to, bylo to šílený. Je to, je to šílený. No. V čem je podle tebe uh, to MMA, nebo proč je právě MMA tím tvým sportem? Ale to, jsou to ty emoce, které tam jsou, ať, ať už jdou nahoru nebo dolů, tak je to. Je to, je, je to nepopsatelný. Fakt je to jako nepopsatelný pocit, kam to člověka dokáže vykopnout až do vesmíru, anebo ho poslat úplně jako na dno. A úplně nejvíc je to, když člověk fakt jako v tom zápase dá všechno, ale ne, že to tady jenom plácnu, dal jsem tam všechno, mm. ale kdy fakt jako vyjde, kdy, kdy vyjde z té klece, je rád, že vyhrál, zajde za roh, tam se usekne na zem a ty je totálně výždímaný, jakože se fakt jako nemůže pohnout a zároveň tam má tu euforii z té výhry, že opravdu tam nechal jako v ten den úplně všechno kdy nastává ten největší moment, jako ty euforie výhry? Je to až, jak jsi říkal, v té šatně de facto, že to přijde? Nebo ty jsi říkal, že v šatně přišlo to, že ti to vzali, ale, ale, kdy je, jako je nejvíc? Kdy si to nejvíc užiješ? Nebo kdy je ten nejpříjemnější pocit z Jo. Když si to uvědomí, no? když, když člověk přijde do té šatny a teď jsem sedne a jo, we did it protože to není čistě jako moje výhra, ale je to, je to, toho týmu, vidíš ty, ty kluky, trenéry okolo sebe, kámoše, ženu, že jsou prostě rádi, že jsme jako na stejný lodi a my všichni jsme to jako dokázali a to tam a, asi v té šatně, no, to, to člověk jako dojde nejvíc, že wow, teď, teď je to, to štěstí, anebo nebo ta smůla, tam zasmá člověk o tom prohraným, že, že všechny zklamal okolo sebe. Že... Jak se z toho dlouho dostáváš? Z výhry? Ne, když, když máš moc, <laughs> jsi sklamal. ale... Hele, jo, jo, trvá to, trvá to. Asi ti to ale nikdo neřekl, že by teď mě zklamal. Teda, jako to. Ne, ne, jako to, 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 není, ani já to takhle nevnímám, když jdu jako někomu do rahu, Ale... Ty to navíc znáš z té pozice toho trenéra, tak jo. musíš vědět, že on ti nic nevyčítá. Já vím, ale, ale... To, to, je jedno, jako, to, tam, jako, ten zápasník to tam má stejně, že, že ten tým zklamal, hmm. uh, že zklamal ty, který mu věřili. Říkám, to jsou ty, ty, ty dna zase, no. uh, první trénink je, je jako složitý, když přijdeš do toho gymu zpátky po té prohře a když tam přijdeš po výhře, tak je to... <laughs> <laughs> uh, no. Nikdy po zápase, ať už vyhraneme nebo porhra, nejdeš vlastně spát ten den pak jako přejdeš hned na ten druhý den Bez, mm -hmm. bez toho. Uh, nemáš unavu pak vůbec? Je to Že tak je... nabuzený? Nebo... Pak to dochází ten druhý den, no, jako no. ten tu noc člověk není, je takový divně, divně unavený, jako ale neusne. Mm -hmm. uh, třeba po, nebo po, po, po výhře je tam jako euforie, ale pak zase, jak se blíží kránu, tak už je to přesně taková jako takový zombie walk, <laughs> ale nedovolí mu to jako furt, ten adrenalin nějaký tam je, nedovolí mu jako usnout a přehráváš si, že jo, ty momenty toho zápasu, uh, pak třeba po zápasový rozhovor, že jsi takový blbec, co se tam zase plácal. <laughs> Ví, že, že, jako spousta lidí kritizuje po zápasový rozhovory, já jsem taky občas jeden z nich, ale ten koktejl, co se děje v tom člověku, ten za tohle z tomu, že ne, že by byl úplně jako by a dostal tam nepočítaně rán, někdy to, to může být ta kombinace, ale fakt jako ty emoce s, tím člověkem udělají tohle. A druhou stranu vím, že plno kolegů v redakci uznává to, že ať už má kdokoliv cokoliv proti zápasníkům, tak rozhovory se zápasníky po zápase jsou ještě furt docela na úrovni, Pak? rozdíl od jiných sportů. <laughs> Takže to závěrem, už jsem zmínil, že máš zkušenosti i z trenerské pozice. Dá se říct, no takhle, asi víc tě těší tvoje výhra, nebo, nebo, byla nějaká tvého svěřence, kdy jsi měl větší euforii? Je to jiný, je to jiný. jiný. Je to, ne, nejde, nejde to srovnávat, protože když vyhraju já jako zápasník, tak tím, co jsou uvnitř mě, a jsou jako jiný, mm. jsou odlišní od toho, Kdy tam jsem s tím, s tím kámošem, s tím svěřencem a, a jsem jako šťastný taky, ale, ale jinak nejde to, nejde to srovnat. Mm -hmm. A úplně závěrem, vidím, že máš tričko Kinsle. <laughs> jak vlastně k tomu došlo, že, protože to není žádné tak octagonu a tak, kde jsi, to je vyloženě tvoje, tak mm. kde ho můžou lidi koupit třeba? Nemůžou, byla to Nemůžou. limitovaná edice, a... jenom pro tebe tak, ne, nějakých 100 kusů, takže pro ten nejrychlejší a nejvěrnější okruh fanoušků, takže už nejsou jako kmání. Ve finále to ani nejde úplně tolik poznat, o, o, co jde, takže si ho můžu vzít i já. Už <laughs> uh, tak blbě a do k tomu, že ho mám dneska, takže uh, jsem neměl žádný čistý triko, tak jsem do něj skočil a jel jsem sem. Tak jo, uh, to je vše v části na YouTube. Ale budeme ještě pokračovat chvíli na Hero Hero. Vím, že spěcháš. Spěchám. Fightcast. A u něj jsem fakt jako viděl ten strach v těch, v těch očích, nebo u dvou takových podobných to bylo, že teď jako nemají kam jít. No, byl jsem napaden jedním mužem o tamtať. No, nakolik je tohle pro tebe téma? Pro tebe jako zápasníka UFC?